Naše město bude v letošním roce hospodařit s 229 miliony korun. Nemalou položkou bude stěhování škol, které je pro město prioritní záležitostí a jehož předběžný cenový odhad vychází na 20 až 25 milionů korun. Přemístit by se mělo gymnázium do budovy 2. stupně první základní školy v Komenského ulici a celá první základní škola do budovy gymnázia. V rozpočtu se také počítá se zateplováním dalších školních objektů, jako třeba mateřské školy v Zahradní ulici nebo základní školy praktické a speciální v Nejdecké ulici. Kultura a školství tak město přijde za rok 2015 na bezmála 37 milionů korun.